Dobrý den všem příznivcům bojových sportů. Arena Sparty na pražském Podvinném Mlýně hostila další, tentokrát už 9. Heroes Gate. Znovu mix soubojů stylu MMA, K1, boxu. Já jsem moc rád, že můžu přivítat tady taky spolukomentátora Honzu Oborníka, hlavního trenéra Good Luck Gymu z Hradce Králové. Dobrý den. Zdravím vás všechny. No já si myslím, že na začátek to bude souboj, který ti je hodně blízký, protože MMA to je to hlavní, čím se zabýváte v Hradci. Tak, ano. No a ten zápas, který nás čeká, tady Filip Macek a proti němu Maďar Daniel Kmeď. A tohle byl souboj, ve kterém byl Maďar trošku neznámou, protože on sice udával v oficiálních statistikách pouze 4 zápasy, 2 vítězné, 2 porážky, ale neoficiální hlasy z Maďarska hovořily o tom, že už má za sebou nějakých 17 zápasů. Ano, já ti teďka jsem se celou dobu chystal ti skočit do řeči. Ono tyhle takzvané MMA rekordy, anebo v podstatě se to netýká jenom MMA, ale veškeré tyhle zápasové statistiky z těch zemí, ať je to Maďarsko, ať je to vlastně celý bývalý východní blok, tak jsou značně zavádějící. Takže na Filipa čekala trošku neznámá, protože Daniela Kmedě nemohl moc nastudovat předem a je vidět, že Maďar, který se teď dostává do té pozice nahoře, hned od začátku šel velmi aktivně. Já se ještě vrátím tady k tomu, co jsme o něm věděli nebo nevěděli. Pro lidi, kteří malinko se orientují v tom světě MMA vlastně, myslím si, že úplně nejlíp vám tady toho chlapíka přiblížím, když vám řeknu, že absolvoval zápas s Ivanem Buchingerem, který teda nakonec prohrál, ale ten člověk je schopen Ivana Buchingera hodit. Jo, tohle je jenom pro dokreslení, abyste si uvědomili, jak kvalitního soupeře tady Pavel Toučmácovi dovezl. Ten člověk je opravdu žiletka. No a taky Filip Macek od začátku musel bojovat naplno. Teď se dostal do docela výhodné pozice, tady to vypadalo, že by mohl z téhle situace něco vytěžit, ale Maďar Kmeď tam dobře strčil ruku. Jednak a hlavně ten člověk je opravdu, jsme ve váhové kategorii do minus 61 kg, ještě bych vám tam zmínil jednu věc, oni se nakonec dohodli na malinko jiné váze, protože Máca měl malinko problém s tou váhou, což se ve finále i odrazilo na jeho výkonu, prostě protože když se vám ta váha nepovede, tak samozřejmě během 24 hodin nastupujete do zápasu a na tom výkonu je to strašně znát. Jo, jemu se to, i tohle to byl jeden z aspektů, proč ten zápas nakonec dopadl tak, jak dopadl a dohodli se tedy na váhové kategorii 63 kg a oba dva, my jsme na to byli zvědaví, protože oba dva v téhle váhové kategorii mají neuvěřitelnou sílu. Tohle je váhová kategorie, která je nesmírně dynamická, ale ta silová stránka už je taky dost na výši. Ono se to někdy zdá, že to samozřejmě nejsou ti 100-kiloví chlapíci, ale... No Michale, já myslím, že tady vlastně nemyslím si, že by se na tenhle přenos díval někdo, kdo by vůbec nic nevěděl o těch bojových sportech, i když vlastně zase na druhou stranu možná by to bylo fajn. Čím víc lidí, kteří s tím vůbec žádné zkušenosti nemají, se k té obrazovce dostane, tak možná tím větší je pravděpodobnost, že se z té popelky vlastně z celého toho segmentu těch bojových sportů dřív nebo později stane malinko i pro ty takzvané masy populárnější záležitost. No tak já si zase nemyslím, že bojové sporty jsou už tak úplnou popelkou. Ostatně svědčí o tom i to, že Arena Sparty byla zase vyprodaná, tak jak už se stává při Heroes Gate zvykem. Tady jsme viděli jeden takový moment, to je trošku problém těchto večerů, ve kterých se bojuje v různých stylech, od K1 přes box až po MMA. Samozřejmě pro MMA je výhodnější klec, je výhodnější než ring. Přeci jenom ty okraje ringu mohou být i pro borce MMA někdy trochu nebezpečné. Mluvíš mi z duše, Michale, tak jako box, respektive veškeré stand-upové disciplíny patří do toho ringu, tak MMA prostě patří do klece. Jo? Je to z několika velmi zásadních důvodů. Jedním z těch důvodů je, že vlastně ti kluci tady vlastně, když se dostanou ke kraji toho ringu, začnou, jak se říká, podplouvat a utíkat pod tím posledním provazem ven, tak to samo o sobě už potom je dřív nebo později
důvodem pro to, aby vlastně ten zápas byl přerušen a oni se nějakým způsobem museli pracně a dostávat do té pozice, ve které to bylo přerušeno. Ale další a velmi zásadní věcí je to, že s tou klecí můžeš pracovat. Ty, když se vlastně z nějaké té pozice na zemi ocitneš u klece, tak se o ní můžeš opřít. Jo, to samozřejmě u toho ringu nejde. Tady jsme viděli Filipa Macka, jak se snažil být aktivní v samotném závěru toho prvního 5minutového kola. Dokázal tam Daniela Kmedě dostat pod tlak, ale Kmedě znovu ukázal, že je nesmírně rychlý, nesmírně bitý. Okamžitě se dokázal vytočit a v podstatě to první kolo skončilo tak, jak začalo, tedy dynamickým soubojem, ve kterém ale ani jeden z borců neměl nějakou výraznější převahu. Tady už je začátek druhého kola. Znovu teď Maďar zády k nám. Maďar věděl, myslím si, že Maďar se spolehal od začátku na to, že je schopen odjet na 100% veškerá 3 kola. Pokud by šel zápas na rozhodnutí bodových rozhodčích, tak tam byl větší předpoklad pro toho Maďara, protože prostě Máca je opravdu velmi kvalitní závodník, ale jedna z jeho slabin je nekonstantnost ve fyzické přípravě. No a tady hned na začátku po té krátké výměně boxerských úderů znovu ten souboj na zemi, souboj, který stojí nesmírně moc sil. Ono se to někdy zdá, že vlastně borci jenom tak hledají pozici, ale tam je neustále v permanenci ten tlak rukou, snaha teď zamknout nohy, dostat se z té nepříjemné pozice na zádech a tady se vydává nejvíc sil. Tady se vlastně zápasy rozhodují, protože tady se ukáže, kdo je na tom jak fyzicky. Ano. To je vlastně to, co už jsem zmiňoval. Maďar věděl. Teď jsem tam vůbec nepostřehl kvůli tam byl loket na ucho a zřejmě... Aha, tak možná tam byl loket malinko spíš ze zadu. A to je možný, že možná sklouzl spíš dozadu. Ano, to je možný, že na to reagoval Lukáš Bosacký, to je vlastně ten člověk, který píská ten zápas. To je jeden z nejvlivnějších lidí v MMA branži v Polsku. To Polsko, to je země, do které se velmi často jezdíme učit, protože tam je ta laťka toho MMA nastavena velmi vysoko. Nicméně to jsem teďka odbočil, vrátíme se k fightu. Vidíte, že ten Daniel opravdu vytváří neustálý tlak a u toho Filipa už se malinko začíná projevovat ten fyzický deficit. Jako u všech kontaktních bojových sportů i u MMA platí, že ten, kdo diktuje tempo, ten, kdo útočí, ten, kdo se snaží nějakým způsobem tvořit, většinou mívá výhodu. Nemusí to platit vždy, samozřejmě může udělat chybu, může soupeř dostat šanci, ale tady je vidět, že Daniel Kmeď si byl dobře vědom toho, že momentálně má navrch a snažil se najít nějakou cestu, třeba i ke škrcení, třeba i k tomu, aby ukončil časně tenhle souboj. Už se tam Mácovi štelově do zad. To byl vlastně první pokus osedlat si Filipa ze zadu. Tady se to ještě uhrálo. Má neuvěřitelnou stabilitu. Ten Daniel má neuvěřitelnou stabilitu na zemi. Náhodou patří borci MMA k těm nejlépe trénovaným sportovcům vůbec ze všech. Zrovna tak, jako se nenadarmo říká MMA 10 boji v segmentu bojových sportů. Ten tam nemá tam v tom svým tlaku, nemá tam naprosto žádnou tah. A jsme u toho. A tady přesně to, co se nepovedlo na poprvé, se povedlo na podruhé. Ve chvíli, kdy se snažil Filip Macek dostat z té nepříznivé pozice, tak to okamžitě Daniel Kmeď využil škrcení, no a Filipovi nezbylo nic jiného, než odklepat tenhle zápas, protože tady měl Daniel Kmeď
jasně navrch a stal se tedy vítězem tohohle velmi dynamického souboje, který zahájil celý večer. A já si myslím, že diváky naladil, protože skutečně takovýhle zápas na začátek to stojí za to. Tady už je další MMA, Jaroslav Poborský, Číňan Poborský, zády k nám a proti němu Sebastian Baron, Němec, který má na svém kontě také celou řadu hodně zajímavých výsledků. Mimo jiné porazil i Carlsena, ale Jaroslav Poborský, to je česká hvězda téhle váhové kategorie do 77 kg. Mě to zaskočilo, když se teďka zmiňoval vlastně, když jsme se před tím natáčením bavili vlastně na tohleto téma, že ten člověk opravdu porazil Simona Carlsena. To zase spoustě lidí dokáže toho člověka malinko přiblížit. Určitě si vzpomínáte, vlastně Simon Carlsen je člověk, který jako jediný porazil u nás Attilu Vega, člověka, který dneska vlastně válcuje svou váhovou kategorii v Bellatoru. Tak tohle je člověk, který dokázal porazit jeho vítěze, jenom abyste si uvědomili, na jaký výkonnostní úrovni ten člověk je. Také divu, že Jaroslav Poborský byl od začátku hodně opatrný, bylo vidět, že se nechce pouštět do nějaké divoké přestřelky. Tak Číňan svého soupeře znal, oni se někde potkali na gale někdy zhruba před 10 lety, jsou to opravdu kluci, kteří už toho mají za sebou hodně. A myslím si, že byl malinko překvapený tou stand-upovou bitvou, protože za těch 10 let samozřejmě se spousta věcí změnila a ten soupeř vlastně dopadnul až na poslední chvíli. To znamená, že Jarda tak nějak jako neměl moc času ani si zjistit, kam až se za těch 10 let dalších posunul. Divákům se líbil tenhle souboj. Teď krásný pokus o high kick, ale bohužel také... A tady se lámal chleba. Promiň, že ti skáču do řeči. Tady se lámal chleba, protože v tenhle moment Číňan nevěděl, kde je. Tam se opravdu povedl. Byl to v podstatě, dá se říct, lucky punch, ale opravdu rána, která měla na Číňana naprosto devastující účinky. On říkal, já jsem se do toho fightu vrátil potom, co mě pomohli na nohy, ale prvních 20 sekund jsem vůbec nevěděl, co se děje a to vám na té výkonnosti samozřejmě ubere procentuálně desítky procent z výkonnosti. Byla to trošku smůla, protože ten high kick byl docela zajímavý. Ten kdyby přistál tam, kam mířil, tak mohlo být všechno obráceně. Takhle Sebastian Baron získal obrovskou výhodu a zase je to natolik zkušený borec, že okamžitě vycítil, co se v ringu děje. Bylo mu jasné, že Číňan Poborský je v tu chvíli otřesen a že teď musí jít za svým soupeřem a musí se ho snažit dorazit, musí se snažit tuhle výhodu zužitkovat do vítězství. Máš naprosto pravdu, na kdyby se nehraje a jemu bylo jasný, že čím delší dobu bude ten zápas pokračovat, tak tím více mu bude Číňan vracet do hry. Jo, a nenechal jako opravdu starý ostřílený zajíc nic náhodě a tady vlastně se koukáme na to, kdy ten zápas končí. Je vidět, že Jaroslav Poborský nechtěl tenhle zápas pustit, i když teď už bylo jasné, že je v tak nevýhodné pozici, že v podstatě nemá obranu proti škrcení a vidíte, že Sebastian Baron sám uznal kvality svého soupeře. I to je skvělé gesto, které naprosto přesně dokumentuje to, jak se k sobě ti nejlepší borci dokáží chovat. Ono to někdy v ringu vypadá jako bohapustá rvačka, to taky není pravda, ale hlavně tihle borci si nesmírně váží jeden druhého. To první, co hlídá rozhodčí a co hlídají i pravidla, je to, aby nedošlo k nějakým problémům zdravotním, aby se chránilo zdraví. Je to chlapská, férová bitva podle přesných pravidel a opravdoví borci jsou schopni respektovat jeden druhého a také uznat kvality a síly soupeře. Je v zájmu každého z nich ty pravidla respektovat. Posouváme se k boxu a teď tedy hned k té nejvyšší váhové kategorii. Tady je Václav Němeček, to je kategorie nad 91 kg, do které Václav Němeček spadá s přehledem a jeho soupeř Václav Fiala dokonce s velkým přehledem a s velkým náskokem. Václav Fiala
Podle těch údajů, které uváděl, ta jeho váha se pohybuje někde okolo 125-130 kg. Václav Němeček, ten má o dobrých 20 kg méně, ale já si myslím, že naopak ta výhoda je na jeho straně, protože on je o něco vyšší a rozhodně ty své kilogramy má ukryté hlavně ve svalové hmotě. Tohle je souboj těžkých vah, tady se nedá očekávat nějaké dlouhé tančení, ale za to pořádné rány. To už je super těžká tohle. To je super tíha a tady je to opravdu o tom, že když se povede 1-2 rány, tak ten zápas pak velmi rychle končí. Původně byl tenhle souboj vypsán na 6 3minutových kol, ale myslím si, že jen málo kdo počítal s tím, že by se opravdu odboxoval celý, že by se těch 6 kol opravdu odboxovalo. Určitě ne. Oba borci se do toho pustili velmi z hurta. To nebyl ten klasický zápas super těžkých vah, kde se začátku jenom tak oťukávají, hledají cestu k soupeři. Tady Václav Němeček šel od začátku velmi tvrdě za svým cílem. Teď jsi mě malinko zaskočil tím, jak jsi říkal, že se do toho oba borci pustili. Protože tady vlastně, jak říká Ondra Novotný, řekl, tady se kopalo od začátku na 1 branku. Jo, no to vlastně i podle toho... No, Václavu Fialovi nezbylo nic jiného, než se aspoň snažit bránit, ale Václav Němeček, tam byla jasná snaha hned od začátku tenhle zápas rozhodnout a tady si myslím, že Václav Fiala už byl v těžké defenzivě. Tady už byl ten zápas v podstatě rozhodnutý. Jo, myslím si, že teď už se koukáme jenom na takovou agónii. Tady už bylo jenom otázkou času, kdy tam buď to vlítne ručník, anebo jo, a máme to tady. Nebo ne, vlastně je tady první počítání. Ale myslím si, že tady rozhodčí naprosto správně viděl, že Václav Fiala už není schopen pokračovat dál. A Václav Fiala také uznal, nechal se odpočítat kompletně. To znamená, Václav Němeček hned v prvním kole zvítězil. Tam byla jasná převaha tohohle borce a Václav Němeček po zásluze na tenhle zápas vyhrál. Mě překvapil to agresí, člověče. Já jsem také překvapen z toho, přece jenom v těchto váhových kategoriích ten začátek bývá trochu opatrnější, jenomže Václav Němeček v té své čepici městská policie možná právě dobře odhadl to, že Václav Fiala nemůže vydržet takhle divoký začátek, dostal ho pod tlak, tam střídal údery nahoru, když si Václav Fiala zakryl tvář, když se schoval do toho plného krytu, tak šel dolů na žebra a skutečně rozhodl velmi rychle. Další velmi zajímavý souboj K1 a Daniel Škvor, proti němu Adam Audi. A tihleti dva kluci už se spolu potkali jednou, vlastně bylo to tenkrát ještě na amatérský úrovni. A jestli se nepletu, tak tam tenkrát vyhrál Daniel Škvor, už si nevzpomínám jakým způsobem, ale vím, že Adam o tenhle fight stál podstatně víc než právě Daniel. Oba dva se spoustou amatérských zkušeností z amatérské K1. Tohle je souboj vypsaný na 3minutová kola a ta kategorie do 93 kg tam vždycky slibuje skvělou podívanou, protože to jsou už opravdu borci v plné síle. Přesně tak, už jsou to chlapy, kde každá ta dobře mířená rána může skončit opravdu tvrdým knockoutem, ale ještě je to stále strašný fofr. Jo, tady vidíte, že kluci opravdu se do toho taky pustili od začátku. 3x3 to není zase až tak dlouhý. Pokud máte nadecháno, tak se to nějakým způsobem nechá vodit i v takovémhle tempu. Zvláště, že to je solitární zápas. Jeden zápas, není to pyramida, kde by vítěz musel kalkulovat s tím, že ještě ho čekají další zápasy. Tady se opravdu jel od začátku naplno. Já si myslím, že i pro pořadatele je to dobrý zvyk, že na Heroes Gate často vidíme takové ty odvety, takové ty odvetné zápasy za to, co se třeba stalo před půl rokem, před rokem. Takové to podle schématu, že kdy už bylo řečeno to A, ale spousta lidí čeká na to, kdy bude dořečeno B. No a tady hned od začátku velmi ostrá přestřelka a tak, jak velí pravidla K1, hodně rukou, ale také nebezpečné kopy, to jedno koleno v každém klinči, které je povoleno podle pravidel K1. Oba dva se snažili využívat, protože to je samozřejmě velmi silná zbraň.
Tak teďka tam byly nějaké technické nesrovnalosti. Tady byl podle mě jeden nepříjemný problém, trošku, řekl bych, taková školácká chyba spíš sekundantů v červeném rohu, protože aby se z rukavice uvolňovala šňůrka a aby během zápasu se dostávala ven, to je hrubá chyba. Samozřejmě ta šňůrka může být hodně nebezpečná pro soupeře, protože ten volný konec může zranit, může způsobit tržnou ránu, může zasáhnout soupeře do oka, to si pochopitelně rozhodčí hlídá, ale je škoda, když takhle rozjetý zápas zdržuje takovýhle technický problém. Máš samozřejmě pravdu, nicméně se musím kluku z rohu od Adama Audyho malinko zastat, protože tam byl Kuba Stejskal, který vlastně teďka přebral po Fandovi Smetánkovi to vedení toho pardubického oddílu. Částečně tomu obětuje i svou vlastní kariéru, protože vlastně i po té tragédii, která vlastně se v loni s Fandou stala, tak od té doby už neměl fight, jak říkám, v první řadě z toho důvodu, že se snaží, aby ti ostatní zápasníci tím netrpěli, a skočil si do toho opravdu úplně rovnejma nohama, do toho kaučování, do toho trénování, do všech těch věcí, a tohle je samozřejmě jedna z nich. To není omluva, je to pouze vysvětlení. A teďka vlastně se vrátíme k tomu fightu. Tady už vlastně se Adamovi na konci toho prvního kola krásně povedlo Danovi otevřít obočí. To je samozřejmě velká nepříjemnost. Ono to je z mnoha důvodů nepříjemné zranění. Není to nějak zvláště nebezpečné, to by samozřejmě rozhodčí okamžitě ukončil zápas. Všechny tyhle momenty kontroluje lékař. Zda nemůže dojít k nějakému dalšímu zranění, ale samozřejmě... Je to v první řadě nepříjemný. Je to nad okem, je to nepříjemné. Protože vám ta krev, pokud je to opravdu, ten kat je živej, dokud se to nezamázne vazelínou, tak vám tam ta krev stéká do toho oka, což samozřejmě vám nepřidá v momentě, kdybyste se měl na 100% koncentrovat. Přesně tak. I to vidění může být trochu horší. Tady vidíte, že to levé obočí skutečně ale Dan se prokázal, natéká. Jo, ale Dan se prokázal jako velmi zkušený už dneska závodník, dával si na to pozor a popral se s tím doslova a do písmene. Ale to samozřejmě je otázka toho, že potom borec si víc chrání. Vědomě i podvědomě si víc chrání tu zraněnou část, může se otevřít prostor někde jinde, ale tady musím říct, že Daniel Škvor skutečně velmi dobře zvládl tuhle první krizovou situaci v utkání, v tomhle souboji. A Adam Audy se dostával spíš pod tlak ve druhém kole, protože Daniel Škvor ovládl střed ringu. Tak a hlavně ty Danovy údery a kopy nestrácely na kadenci, jo? Což se o tom Adamovi nedá říct. Tady už vlastně mi Adam malinko připadal, jako že mu začínala odcházet fíza. No, zase ta nešťastná tkanička, zase ten samý problém jako v prvním kole. Myslím si, že i diváci byli trochu zklamáni z toho, že už v těch nejnapínavějších momentech se to druhé kolo přibrzdilo a zastavilo. Ale tady Daniel Škvor už převzal iniciativu a je vidět, že teď má Adam Audy trochu problémy. Tady už je to evidentní. Tady už Adam opravdu odcházel. Tak zase povlává tkanička u jeho levé ruky. Čekám každou chvíli, kdy rozhodčí zase zastaví tenhle souboj. To byla krásná rána. Teď je možná i trochu taktické puštění chrániče zubů, protože tohle byla rána, která mohla být i na hraně počítání. Už je to zralé na nůžky a na ustřižení. No tak myslím si, že zrovna v tenhle moment to tomu Adamovi docela vyhovovalo. V té situaci, kdy evidentně už začíná pomalinkou fyzicky odcházet, tak si myslím, že se mu to docela, jak se říká, hodilo do krámu, že si mohl malinko odfouknout. Což samozřejmě určitě nebylo naplánovaný. Tady vidíme teďka Kubu Stejskala, jak to dává... To se snad opravdu naplánovat nedá. jak to dává do pořádku. Tady už zmiňovaný vlastně současný
současný head coach pardubických kluků. A vracíme se ještě na chvilku tady do toho fightu. No a tady to už jsou rány, které padají jako kladiva. Granáty, které prošly, a tady si myslím, že v tuhle chvíli bylo rozhodnuto. Ano. Adam Audi už nebyl schopen udržet kryt, už byl v tuhle chvíli rozstřílen. A Daniel Škvor, přestože nad jeho levým okem to obočí bylo stále krvavé, tak tenhle moment už jednoznačně dominoval v ringu a teď by Adam Audi přivítal ještě nějakou další pauzičku. Tkaničku. Ještě kdyby se tam nepřišla. Ale bohužel pro něj. Tak Daniel dokázal, že to první vítězství nad Adamem opravdu nebyla náhoda. No a tady správně rozhodčí vstoupil do toho souboje, protože bylo jasné, že Adam Audi je totálně mimo, že už není schopen se bránit. A tak Michal Prstek je jedním z našich nejzkušenějších rozhodčích. Taky proto Michal Prstek nenechal Adama Audiho pokračovat, přestože ten by třeba ještě byl ochoten chvilku snášet útoky. Ale bylo by to naprosto zbytečný v ten moment. Určitě bylo vidět, že je otřesen. A Daniel Škvor si tak ve druhém kole připsal zasloužené, správně to říkáš, zasloužené vítězství. To cennější, že v tom prvním tam přišla ta tržná rána nad obočím, ale Daniel Škvor se s tím vypořádal velmi dobře. Tak, zase MMA, tentokrát 4,80. Tomáš Thor Kužela vlevo a proti němu Božan Veličkovič. Tak a já ti teďka skočím do řeči, protože tohle je pro mě naprosto srdeční záležitost. Jenom pro zajímavost, nebo ono je to v podstatě velmi i zásadní informace pro všechny, pro který ta informace bude nová, což je z vás naprostá většina. Tomáš Kužela nastupoval tady do toho zápasu v průběhu těžké angíny. Jo, kdyby nebyl natolik zodpovědný ke svým fanouškům, pořadatelům Heroes Gate a mimo jiný samozřejmě i ke svému soupeřovi, bylo by nejrozumnější v tom stavu, ve kterým se nacházel bezprostředně před tímhle s tím fightem, se na ten fight vykašlet. Ale Tomáš, protože je obrovský bojovník a protože opravdu je profesionál a přesně věděl, že spousta lidí se na něj jde podívat, přesně věděl, že kluci by pár dnů před pořádáním tady toho turnaje měli obrovskou prekérku s tím sehnat za něj náhradu. Tak do toho fightu šel. Ještě mi nech chvilinku prostoru, protože tohle s tomu opravdu dlužím. Vlastně i vidíte, že Tomáš sadil všechno na jednu kartu. Tomáš vlastně byl ten zápas byl vypsaný na 3x5 minut a Tomáš věděl, že pokud se mu nepodaří svýho soupeře seknout takzvaně v prvním kole, tak ve druhém už to bude velký problém pro něj. Já jsem chtěl jenom říct, že říkáš najít náhradu za Tomáše Kuželu, já si myslím, že za Tora Kuželu najít náhradu, to snad ani nejde. Tohle ale byl rozhodně velmi zajímavý souboj a je škoda, že Tomáš Kužela k němu nemohl nastoupit v plné síle a z plné přípravy, protože Božan Veličkovič, to je srbský bojovník teď na pravé straně, který má za sebou i zkušenosti ze Spojených států amerických. On byl v zámoří a dokonce... On tam má 2 výhry. Má výhru nad Jasonem Leem. Přesně tak. Michale, tohle je samozřejmě bez ohledu na to, že teda Tomáš byl značně oslabený, ale i kdyby byl v té naprosté top formě, tak tohle by pro něj byl soupeř. Podívejte se, teďka tam proběhl high kick, to byl úder naprosto čistý knockoutový high kick. U nás v republice je opravdu pár lidí, kteří jsou schopni takovýhle high kick ustát. No. Tomáš Kužela i v tomhle stavu, ve kterým byl, tak prostě vidíte, není třeba nijak květnatě komentovat, jakým způsobem neustále na 100% dává kontra tomu svýmu soupeřovi, který je jednak má nadecháno, jednak není nemocnej. No a je to skutečně borec, o kterém možná uslyšíme něco i co se týká velkého světového MMA. Jsem o tom přesvědčený. On je velmi komplexním bojovníkem. Když jsme ho viděli, tak on zvládá jak ty stand-upové pozice, to znamená ten boj ve stoje, tak zvládá i
klinče, zvládá souboj na zemi, on je skutečně velmi komplexní, vynikajícím způsobem má připravené nohy. On umí rozdávat high kicky, ta jeho levá noha tam šla znovu nahoru v zápětí low kick, tak aby šel do místa, které v tu chvíli Tomáš Kužela na chvíli odkryl. Vidíte, tohleto je důvodem, proč je takovej zájem o fighty Tomáše Kužely. Tomáš Kužela dělá fighty, jaký prostě zvedají lidi ze židlí. Pěkné náhodou, já jsem velice zajímavý dokument, který vyráběla BBC, který se právě týkal zápasu MMA a bojovníků MMA, kde na figurínách, které se používají při crash testech automobilů, bylo měřeno síla úderu a zároveň třeba i prohnutí hrudníku po úderu. A vlastně netrénovaného člověka by z ringu odnesli během několika sekund. Jenom to, že borci jsou schopni i rány přijmout, tak jak to předvádí Tomáš Kužela, jim vlastně umožní vůbec v ringu bojovat, protože takovéhle rány by netrénovaný člověk nepřežil. V mnoha případech nepřežil, přesně tak. Ale ono je to u všech bojových sportů, to, co je první zapotřebí se naučit, je bránit se, je zvládat ty útoky soupeře. A teď Tomáš Kužela předvádí neuvěřitelnou bojovnost, protože v tomhle souboji je ten, který dostává více ran. Vidíte, že v jeho tváři už je krvavý šrám, ale Tomáš Kužela se nevzdává. Na tom jeho pohybu už to vidíš, že začíná být úplně kyselej. Vidíš to, že teď vlastně to je první přestávka, jestli se nepletu. Tady Pavel Števko, jeho vlastně částečně i trenér, mu nějakým způsobem pomáhal na nohy. Ale viděli jste, že diváky tenhle zápas nadchnul a Tomáše Kuželu hnali dopředu. Také si tam ještě nechal rozhodčí zkontrolovat to zranění ve tváři Tomáše Kužely, ale naštěstí to byla jenom oděrka. Ono to někdy vypadá, že té krve je spousta, ale je to dáno tím, jak jsou borci rozpumpovaní. Je to jenom krev, jak se říká, je to jenom krev. Z těch drobných tržních ran někdy je té krve víc. Tohle byl možná moment, který ještě dával Tomášovi šanci, protože se tam na chviličku dostal do docela zajímavé pozice. Ale na chviličku sice jo, ale v zápětí pochopil, že se jenom zakyseluje, protože prostě ten soupeř by mu takhle chycenou gilotinu určitě nedal. Takže to opět pustil a vlastně i teď oba bojujou, ať už je to na zemi nebo ve stand-upu, tak se hlavně mydlej. U těch úpolových částí bylo docela zajímavé měření právě BBC, že sval v té plné síle může fungovat 8-10 sekund, jenomže borci jsou schopni, přestože nezmění úchop, přestože ho nezmění, vlastně střídat svalové skupiny. Vystřídat svalovou partii. Vystřídat svalovou partii a udržet ten úchop podstatně déle. Ale je to všechno energeticky nesmírně náročné, je to náročné na okysličení, je to náročné na přípravu a teď oba dva borci předvádějí skutečně světový zápas a světové MMA. Ano. Opravdu pro mě je to jenom další důvod, proč před Tomášem smeknout klobouk, protože i v takovémhle stavu vidíte, že ten, pokud by o tom člověk nevěděl, tak by si zas až tak moc nevšimnul, že tam vlastně nějakým způsobem z jeho strany opadává ta ať už agrese nebo intenzita toho boje se soupeřem. No a teď už Milan Veličkovič cítil, že v tomhle souboji má jasně navrch. A v podstatě už jenom hledal cestu, jak ten souboj ukončit předčasně. Tomáš Kužela se ještě stále nevzdával, ale vidíte, že už mu chyběla i ta dynamika, kdyby se možná po podobném odkopnutí soupeře dokázal ještě dostat z té nepříznivé pozice na zádech, ale Veličkovič se okamžitě vrátil zpátky do posezu. Tam Tomáš prostě teďka už byl v té situaci, kdy nebylo z čeho brát. Nebylo z čeho brát prostě. Jo, Tomáš vlastně do dneška teďka koukáme se na to na konci ledna. Tomáš je neustále ještě nemocný. Ještě stále není 100%. No a tady už a tady konec. Mám končí zápas. Tady už konec, protože z téhle pozice nebyla cesta ven.
No, já myslím, že Veličkoviče opravdu nevidíme naposledy. Doufám, že ho nevidíme naposledy na českém území, ale jsem si jistý, že ho nevidíme naposledy ani co se týká světového MMA. No a taky jsem moc rád a doufám, že nevidíme naposledy Tomáše Kuželu. Tam si myslím, že Thor rozhodně nechce končit. Když je to vlastně druhá porážka v řadě, protože ta předchozí v Sasazu ta byla taky hodně nešťastná, tam došlo k tržnému zranění ve chvíli, kdyby určitě Tomáš bojoval dál. Tady byl Veličkovič, nutno přiznat, i vzhledem k těm indispozicím Tomáše Kužely jasně lepší. Tady je Viktor Pešta a Saša Lazič, to je kategorie do 120 kg a Viktor Pešta, ten muž bez trička, v téhle kategorii obrů a opravdu obrovitých silných chlapů. Další česko-srbský souboj. Také Viktor Pešta původně se chystal na jiného soupeře, původně měl proti němu bojovat Saša Lazič. Původně měl proti němu bojovat Tomáš Simonič a na poslední chvíli ho nahradil Saša Lazič. Ale Viktor Pešta, to je jednička téhle váhy u nás. A v podstatě přesně vůbec si nepřipouštěl nějaký problém. Tady vidíte, že se dokázal krásně přetočit. Tak teďka hlavně Mazácky nechává toho svého soupeře tím pokusem o gilotinu jenom zakyselit, protože tam neustále má prostor pro to, aby dejchal. Není to zavřený. Tak Saša Lazič pochopil, že tudy cesta nevede. Teď naopak sám se dostává spíš do obranné pozice, protože jedna ruka chycená, druhá zablokovaná, hlava volná, nic příjemného. Myslím si, že bylo velmi nešťastný, že zvolil tenhle typ boje, protože Viktor Pešta je vlastně kluk od Dana Bartáka, a to znamená tedy z Pentagymu, a Pentagym je vlastně u nás jednou z nejkvalitnějších mek brazilského jiu-jitsu. To znamená v první řadě vlastně boje na zemi. Jo? To znamená, že jsem přesvědčený o tom, že Viktorovi to tady vyhovovalo. Já si myslím, že v tuhle chvíli už bylo téměř rozhodnuto, protože, jak vidíte, zamčená ruka, druhá ruka zablokovaná, hlava volná, bylo jasné, že Lazičovi nezbývá nic jiného dát. Viktor Pešta si tady připsal rychlé vítězství v prvním kole. Saša Lazič chvilku zůstal otřesen, ale taky tohle je chlapík, který je zvyklý rány rozdat, ale i přijmout. A vidíte, že už se zvedá, aby vydýchal a také pogratuloval Peštovi k jeho vítězství. Viktor Pešta potvrdil svou pozici české jedničky v téhle těžké váze. Tak a zde okamžitá konzultace s doktorem poraženého Srba. Jak vidíte, opravdu neponechává se nic náhodě. Je vždycky na prvním místě ve všech sportech, včetně bojových. Já si myslím, že právě v tomhle segmentu těch bojových sportů možná se na to zdraví i tím, že vlastně obrovská část veřejnosti neustále žije v bludu, že je to hospodská rvačka, tak možná i tady z toho důvodu se velmi apeluje na lékařskou péči. Ať už předtím, než pustí bojovníka do klece, do ringu nebo kamkoliv jinam na tatami. No a teď nás čeká další velmi zajímavý souboj, tentokrát souboj boxerský, souboj, který byl vypsán na 6 tříminutových kol. Vlevo Miguel Veloso, tedy Kubánec, který se ale dlouhodobě připravuje u nás, a teď je tedy čelem k nám Vlado Idráni. Souboj, který byl zase reprízou, protože tihle dva se vlastně potkávají už po třetí, ten jejich první souboj, ten už je docela letitý, ale ten poslední souboj... Ten dopadl jak, Michal? V tom prvním souboji, jestli se nepletu, vyhrál Veloso. Ten druhý souboj, který ale byl 23. září 2012 v pražském hotelu Hilton, tam skončila jejich vzájemná potyčka nerozhodně, remízou, což není úplně obvyklé, ale skutečně se tam bodoví rozhodčí nedokázali shodnout na tom, kdo je vítěz. Vladimír Idráni
dostal nakonec o jeden jediný bodík od bodových rozhodčích méně. Bylo to tam 57-57 u jednoho, 57-57 u druhého a 57-58 u toho třetího, takže nakonec vyhlášený jako remíza a oba dva hodně stáli o odvetu. A ta odveta právě přišla v aréně Sparty. Možná i proto ten zápas začal, jako kdyby už měli za sebou borci 2-3 kola odboxována, protože většinou to první kolo bývá oťukávaná. V tomhle případě nic takového, tady se do toho šlo pěkně naplno. Tak jednak z toho důvodu, že v tom tedy asi, jak říkáš, byly emoce, jednak z dalšího důvodu, že pokud už kluci spolu dvakrát boxovali, tak věděli, nebo víceméně myslím si, že tam nemohlo během těch 3 měsíců asi toho zas tak moc nenatrénuješ nějakých nových fines. To znamená, že oba dva věděli, co je čeká z druhého rohu. Jan Matoušek, který byl jako ringový rozhodčí, taky bedlivě sledoval to, aby oba dva dodržovali pravidla. Bylo vidět, že mají velkou chuť předvést tentokrát skutečně to nejlepší, co v nich je. Miguel Veloso, ač tedy se dlouhodobě připravuje u nás, já si myslím, že tam ta kubánská boxerská škola je krásně viditelná. Samozřejmě, tak hlavně Miguel má odboxováno stovky zápasů. Tam jsou opravdu stovky zápasů v amatérském boxu. To teda k Miguelovi, no a k Vladovi. Vlado je prototyp, jak se říká, univerzálního vojáka. Jo, člověk, který, já jsem ho viděl poprvé boxovat klasiku tady na Heroes Gate. Jinak jsem ho hlavně viděl v K1, protože on je nesmírně komplexní bojovník, ale byl jsem až zaskočený tím, jak mu to slušelo jenom s rukama. A tohle je klasický souboj stylů. Já si myslím, že Vlado přesně věděl, že těžko bude Miguela bodovat a tudíž, když se na to podíváš, tak on je v podstatě načekaný. Ono taky Veloso je o poznání vyšší, to znamená má větší dostřel, proto taky Vlado Indráni neustále schovaný v tom krytu a snaží se projít tou nebezpečnou zónou. Ano. První kolo, já si myslím, možná i remíza, možná pár bodíků navíc pro Velosa. Měl ho nabodovanýho, jasně, že jo. Jak ti říkám, tam si myslím, že byly karty víceméně rozdaný. Miguelovi bylo jasný, že těžko bude takovýho ledoborce jako Vlado sundávat. Myslím si, že Miguel nevěřil tomu, že by mohl Vlada knockoutovat. Ale byl přesvědčený o tom zcela správně, že ho může nabodovat. Jo, tam za předpokladu, že tenhle fight nějakým způsobem vyjde na rozhodnutí rozhodčích, to znamená na body, tak byla ta pravděpodobnost, že to vyhraje Miguel asi tak 99:1. No, ale to si mysleli všichni před tím soubojem v Hiltonu taky a tam právě Vladimír Indráni dokázal ten souboj vést více než vyrovnaný, dokonce on sám byl přesvědčen o tom, že ho tam rozhodčí možná trošku poškodili. Ono to je asi pokaždé při nerozhodném souboji, bude každý z borců přesvědčen, že on měl mít o nějaký ten bodík víc. Může to tak být a nemusí. Ale tady bylo krásně vidět ten souboj kubánského tanečníka a slovenského buldoka. Tak. To je přesně, jak jsi říkal, souboj dvou stylů. Miguel Veloso tančí, snaží se vyrazit dopředu, zaútočit, ustoupit, bodovat. No a Vlado Indráni schovaný jde za svým soupeřem, tak aby se dostal na dostřel a potom tvrdě udeřil. A když tam Miguel Veloso teď ukazoval, že vlastně tahle rána nic neznamenala, tak si myslím, že pár těch ran prošlo. I to patří k taktice a pár sedlo. Fanoušci se měli nač dívat. Indráni snažil se dostat Velosa někam do rohu, tak by mu trochu ubral ten taneční prostor. Vlado neustále jenom četl a číhal na svou šanci. Já myslím, že tak, jak jsme říkali, že samozřejmě pro borce z MMA je to nepříjemné, když musí bojovat v ringu, tak zase je to kouzlo těchto večerů, kde se představují
různé styly, různé bojové sporty, že diváci vidí skvělé MMA, K1, box, mohou srovnávat, všichni si přijdou na své. Ano, bez zesporu, v tom máš pravdu. Tohle byl zápas, který nabízel stále podobný obrázek. Znovu vidíte, jak tam Vlado Indrán jde jako robot dopředu, jako stroj, který je naprogramován. Miguel Veloso se snaží najít nějakou cestu přes ten kryt, ale těch cestiček tam Indráni nenechává moc. Takže druhé kolo Miguel Veloso bodově je na tom lépe, ale Vlado Indráni tenhle zápas rozhodně ztracený nemá. To po 2 ze 6 kol nemůže nikdo říct. Zrovna tak, jako jsem říkal, že je minimální pravděpodobnost, že by Vlado mohl toho Miguela nabodovat, tak je minimální pravděpodobnost, že by Miguel mohl knockoutovat Vlada. Z několika důvodů. Ten Vlado je opravdu, co se týče úderů, každý z těch kluků, kteří samozřejmě vlezou do ringu, musí být rezistentní, ale on má ten práh bolestivosti, myslím si, ještě zas malinko někde jinde. A Miguel je právě tak, jak je známý tou svou techničností, tak je o něm všeobecně mezi boxery známo, že nemá takzvaně knockoutový úder. No a ještě jedna věc se říká o Velosovi, že neumí být trpělivý, že i když má nabodováno, tak se někdy pouští do útočení. A to je přesně ten moment, na který Vlado čekal. No a teď na začátku 3. kola jakoby Miguel Veloso chtěl vyvést z omylu ty, kteří říkají, že nemá knockoutový úder. Jakoby se snažil nahradit možná ten knockoutový úder nějakou povedenou kombinací, ale Indráni mu se tím otevřel prostor a několik ran Indráni ho teď prošlo až ke svému cíli. Jestliže Veloso možná ten knockoutový úder nemá, tak Indráni ho rozhodně má. Tak a teď, ano. Tady přišel moment, Veloso se tam snaží smát a usmívat, ale já si myslím, že Jan Matoušek viděl naprosto správně tuhle ránu, která sedla. A první počítání pro Velosa a najednou je ten zápas zase otevřený. Počítání Velosa pro Vlada. A přesně v podstatě nastala ta modelová situace, kterou jsi zmiňoval. Jo? Bylo to takticky se povedlo Vladovi přesně to, co chtěl. On tím svým provokováním, takovým tím svým vyzývavým vůči Miguelovi mlsnáko, pojď na zelí, pojď, zatav se co nejvíc, hodně se do mě vyházej a až pak budeš zadejchanej, tak já proti tobě vystartuju. Přesně tahle modelová situace nastala v momentě, kdy si to řekl. Teď začne být hodně zajímavé, hlavně jak skončí 3. kolo, protože teď je jasné, že Vlado Indráni cítí svoji šanci. Veloso zase nechce rozhodčím ukázat nějakou svoji slabost. Chce naopak dát najevo, že opravdu to počítání bylo přísné. A teď jde o to, jestli Indráni dokáže ten malý moment, který získal na svoji stranu, využít. Ale Veloso teď znovu přečkal ty kritické sekundy, tu půl minutku a je vidět, že zase získává jistotu. Ano. Ale když nic jiného, tak Indráni ukázal, že Veloso nesmí ani na sekundu propadnout sebeklamu, že má tenhle zápas pod kontrolou. Ano. Každá sebemenší chyba byla okamžitě trestána od Vlada. Takže konec 3. kola, jsme v půlce a s tím jedním počítáním myslím si, že pro rozhodčí už zase docela zajímavá úloha. Určitě 3. kolo pro Indrániho. Dá se čekat, že bychom v těch dalších 2 kolech viděli nějak dramatický jiný obrázek, snad jenom, že Indráni bude muset být občas ještě o trochu odvážnější, trochu víc vyrazit dopředu, ale zase je si vědom toho, že Veloso má dlouhé paže, že ten dostřel je velký a že přes to kritické místo musí přijít hodně zabalený a pak třeba zkusit nějaký hák, zvedák,
v boji na blízko nějakou vysypat kombinaci. Miguel se bohužel pro Vlada nenechal vyprovokovat k tomu, aby se zapomněl. Podle mě i z toho důvodu, že přesně věděl, že tam by riskoval strašně moc, protože ty údery od Vlada Idráneho, ten kolikoutový potenciál opravdu nepostrádají. Takže možná, kdybychom to mohli trochu zlehčit, tak v tom třetím kole to byla spíš taková výchovná rána, která Veloza vrátila zpátky na zem. Teď trošku kontroverze, ale nakonec se to obešlo bez nějakých větších trablů. Velozo se snažil ukázat, že do hlavy dostal loktem. Indrány naopak ukazoval, že to bylo rukou. Já myslím, že ta pravda byla v tuhle chvíli trošku někde uprostřed, že tam byla napřed ruka, ale že přeci jenom sklouzla. Možná se tam loket sklouznul, nicméně tam je nejdůležitější, že pokud se tam ten loket sklouznul, rozhodně to nebyl úmysl. A vidíte, že taky si to oba vyříkali, jak jsme slyšeli Indrányho, loket to nebyl. Tak ty už úplně nesouhlasil. Ty už jsi zmiňoval, že vlastně, nebo bavili jsme se tady o tom, to téma, ta hospodská rvačka versus fight. Je nutno podotknout ještě jednou, že těm klukům vyhovuje práce podle pravidel. Pokud by jim to nevyhovovalo, tak se perou po hospodách, po ulicích nebo kdekoliv jinde, tak jako to dneska dělá spousta lidí, kteří bohužel nikdy si nevyzkoušeli, jak je to pěkný, zapotit se v tělocvičně a poprat se s někým, koho si vážíte. Podle pravidel. Funguje i tak, že kdo se nechce prát podle pravidel a přesto vstoupí do ringu nebo do klece, tak jeho soupeři velmi rychle poučí o tom, že tam nemá co dělat. Ano. A ostatně ho o tom poučí i jeho kolegové z týmu, ve kterém by trénoval, že prostě to ne, že od takovéhohle kolegu nemají zájem, pokud se nenaučí ctít pravidla. No, ale znovu sledujeme tuhle přestřelku. Velozo má ten pás zvednutý hodně vysoko. Je vidět, že i on si byl vědom zase na druhé straně toho, že Indrán tím, že je menší, tak může pak útočit na spodek. Takže ta snaha opravdu co nejvíc zvednout ten pásek. Vidíte, že vzadu už opravdu jak křídla. No a konec dalšího kola. To pravé oko Veloza už jeví jisté známky opotřebení, respektive tedy to obočí. To byla právě ta rána, na kterou si Velozo stěžoval, kdy se možná opravdu svezla ta rána až na loket, ale nic to nemění na tom, že pokračujeme 5. kolem a stále u bodových rozhodčích Miguel Velozo o maličký krůček vepředu. Ale opravdu o maličký, takový bodík v tom celkovém součtu možná. No, já bych ti malinko oponoval, já si myslím, že ho měl dostatečně nabodovanýho toho Vlada, ale naprosto s tebou souhlasím v tom, že ten fight byl a zůstal. Do poslední vteřiny je otevřený, protože za předpokladu, že by tam prostě přistála nějaká vražda ze strany Vlada 5 sekund před koncem 6. kola, tak by to na tom, jak moc měl Miguel Vlada nabodovanýho, v podstatě veškerou tu jeho předcházející snahu by to eliminovalo. Jo. A ten Vlado měl a zachoval si až do konce fightu ten potenciál, že tam opravdu takováhle vražda ještě těch 5 sekund před koncem toho posledního kola mohla přijít. Nějaký lucky punch, ale myslím, že v případě Vlada Indrányho ani ne tak šťastný, jako spíš vypracovaný, protože on nespoléhá na štěstí, ale je to jeho styl, že prostě nespoléhal. Jde za tím jedním úderem a hledá si pro něj cestu. Ano, znova to prostě musím zdůraznit, každý z těch kluků preferoval nějakým způsobem tu strategii, která ať už byla domluvena v rohu, anebo mnohem dřív předtím, každý si šel tím svým způsobem za svým. Ať jsme viděli, že Indráň už se tam snažil útočit i na spodek a Velozo si určitě mnohem víc
chrání tvář, než tomu bylo na začátku. Teď krásně. Teď tam bylo opravdu. To byl The King a okamžitě snaha o protiúder. Tak je tam určitě vidět v tom čistém boxu ta technická převaha Miguela. Ta tam je evidentní. Je to kubánský box, je to hezký box. Neustálý pohyb, neustálý tanec na špičkách. Ano. Doleva, doprava, dopředu, dozadu. Ale zas a znova tam občas probleskne takový upozornění od Vlada, ještě jsme neskončili, ještě není dobojováno. Teď se Vlado Indráni omlouvá, protože tahle rána už mířila příliš nízko. To je přesně to, o čem jsem hovořil, že Vlado Indráni se bude snažit útočit na spodek, to znamená na žebra. Samozřejmě ne tak nízko, jak teď udeřil, ale zase nemyslím si, že by to byl úmysl. Určitě ne. To o tom jsem přesvědčen a prostě takováhle věc se vám může stát i v jakýmkoliv jiném sportu. Nebo v jakýmkoliv asi ne, ale ve spoustě jiných sportů. Znovu závěr kola, kdo dělá závěr kola, ten u rozhodčích má nějaký ten bodíček navíc. Proto borci mají v hlavě stopky, navíc ještě dostávají pokyn od svých sekundantů, kdy už se blíží konec kola, tak aby tu poslední půl minutku se ještě vysypali, ještě předvedli, co v nich je. Aby se prezentovali, přesně tak. Před tou minutovou pauzou, kterou budou mít. Tak a jdeme do posledního 6. kola. Jak vidíte, ten respekt před soupeřem a ten vzájemný respekt, ten si myslím, že je evidentní vůbec v segmentu bojových sportů. Je to ten důraz na fair play, myslím si, že je mnohem markantnější než ve spoustě jiných sportovních odvětví. Tak je fakt, že i kdyby borec sám nechtěl, tak si musí uvědomit jednu jedinou věc. Když já soupeři provedu něco nefér a zraním ho, tak se mi zase může stát to, že někdo něco podobného provede mě. A tak je lepší si dvakrát rozmyslet nějaký přestupek proti pravidlům. Samozřejmě. Když začnete s jakýmkoliv bojovým sportem, tak velmi rychle zjistíte, že to, abyste v něm zůstali a abyste v něm byli úspěšní, tak jedním ze základních předpokladů pro to je pokora a sebereflexe. Takže i v 6. kole stejný obrázek, jaký jsme sledovali hned na začátku, a musím tedy říct, že oba borci opravdu velmi dobře připravení, protože že by nějak opadala rychlost Velozových nohou nebo důraz Indrániho, to se říct nedá. Možná o trošičku méně sil, ale oba dva pořád jedou. Ale neznatelně. Tam opravdu oba mohli odboxovat 10kolový zápas. Je vidět, že nikdo z nich dvou svého soupeře nepodcenil, ani jeden, ani druhý. I to vypovídá, promiň, že jsem ti skočil do řeči, i to samo o sobě vypovídá o respektu vzájemném. Skutečně to byl jeden z vrcholů Heroes Gate. Ten absolutní vrchol, ten měl přijít v zápětí, to byl souboj v K1 o mezikontinentální titul VKF, ale to už teď prozradím, že ten si necháme až na příští týden. To vám nabídneme ve druhém dílu sestřihu z letošní Heroes Gate, ale teď si ještě pojďme vychutnat závěr tohle souboje, který nebyl rozhodnutý až do posledních sekund, protože stále ještě měl Vlado Indráni šanci, vidíte, že se ještě snaží, ale Velozo teď, myslím si, šel velmi takticky už do těch klinčů, tam už nechtěl nechat Indránimu ten odstup, aby měl prostor na ránu. Tady vidíte, malinko i emoce se nám do toho dostávají, protože samozřejmě Vlado věděl, že čím se krátí ta doba, která zbývá do konce zápasu, tak jemu ubíhá čas. Tomu Miguelovi ten čas neubíhal zdaleka tak rychle, protože věděl, že ho má nabodované.
Tak o samotném závodu Miguel Veloso trošku změnil svoji taktiku a teď se už i věšel na svého soupeře, snažil se jít do těsného kontaktu. Nakonec oba dva zvedli ruce, i to patří k těmhle vyrovnaným soubojům, ale radovat se samozřejmě mohl jenom jeden. I u rozhodčích to bylo nakonec velice těsné. 57-55 u Pavla Dostála, Marek Oravský 58-57 a Jan Teleky 58-56. Všichni tři se ale shodli na tom, že vítězem tohoto souboje se stal Miguel Veloso. Takže Miguel Veloso zvítězil nad Vladem Indráním. No a jak už jsme říkali, zveme vás příští týden znovu na sledování Heroes Gate 9. Mějte se hezky, nashledanou. Tento pořad vám přináší InSportline. Výrobce a dodavatel zboží pro fitness, sport a volný čas www.insportline.cz